zajíci, berušky, včelky, kočky, včely a osy, lvy, králíci, nádhera. Prosím vás, já z těch zvířat akorát, tak jim pro jistotu, to je macek, to je bejt, pojďte se, jak vám tady zůstane. Tak jim pomůžeme, jestli s vámi ví, jak se baví třeba, jak se spolu baví kočky, na hlas. Mňau, jak se spolu baví pejsci. Ale na hlas, já nic neslyším, jak se spolu baví psi. Dobrý. Jak se spolu baví krávy. Dobrý. Ovce. Koní. Slepice. Stop! A teď doprostřed jdou pohádkové bytosti. Díly, vodníci, červěnice, díla matury dokonce, že jsou oblečená celá ve vodě. Červěnice tady taky je. Stop! Prosím vás, nezlobte se, já jsem utrfil. Nikdo z pěvecké scény celého světa by se za ním nemohl stydět. Vzor, vzorem hlavu. Ještě 20 sekund, vydržte! Za písník se vám vysvětlíme, k čemu ty kuličky máte. Po písnice vysvětlím, k čemu kuličky máme. To nebylo schválně, Svaťo. Postřeh. Kuličky si nechejte, budete je potřebovat a neházejte už na toho Svaťu, prosím tě. Super. Friends say you don't waste your time.
si ty chceš velký chlap, tak zkus natáhnout prsty. Natáhnout prsty, takhle. Oba dva, všechny 4. Dobrý. A teď zkusíme znovu čupnout. A teď si zkusíme opatrně dřepnout. Sednout. Dobrý. A zpátky nahoru. Fajn. Pokračujeme. Zkusíme kuličky umísťovat po těle, neboli sádlit. Kuličku usádíme na oko. Volnou rukou máváme. Potom můžeme kuličku usádlit na ucho. Počkejte, stop, to se mi nelíbí. Svaďa se nám směje trošku. Tady ta paní se nám taky trochu smála. Děcka, dejte kuličky všem dospělým, teď budou sádlit oni. Dejte kuličku dospělým, no ha, to se to směje, když se to neskusí, že? Teď uvidíme, jak vám to půjde. Dáme ji do méně šikovné ruky. Do méně šikovné ruky. A znovu. Do levé praváci, leváci do pravé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fajn. A teď si to vyzkoušíme znovu, ale u tance. Udělejte si dvojce a uvidíme, jak půjde tančit společně. Když mě nakrmíte v průběhu písničky kuličkama, tak neublížím nikomu. Pozor, jdu mezi váma. Trefujte se mě do tlamy, prosím, do tlamy. Jo, to je ono, ať se nažeru. Ještě můžeme, prosím, jo, to je ono. Trefte se do tlamy, ano. Já, to jsem spokojená. O, to je úžasné. Já, ne strkat, trefovat se z dálky. Dám to tam hodit každý, musíte hodit, tak mi to chutná nejvíc. O, to jsem se najel. To je lepší než nedělní odběr, je to za 1000 let. Asi si peknu. Není problém. Il grande latino publinare. Caramba. Množina bublin.
Vyzkoušíme teď jednoduchou věc. Zkuste do nich ze spodu foukat nahoru. Oni vám díl vydrží. A víc ty díly. A taky důležitá věc. Ty bubliny jsou z kyseliny sírové, kyseliny solné, louhu a potom ještě takového toho, jak se tomu říká krtek, co se je do toalety, když neodtýká. Na šatech to dělá bílé fleky, na kůži červené. Dotýte se ztratí z kůže, z šatů, druhý den, vypadne. Látka, každý. Ne, nic to není, to je normální. A teď uděláme z bublin střech. Se to příliš oteplá. Proběhne vše podle pravidel. Výborné. Takže zapíšete nám ten pokus o rekord jako pravý rekord. Každopádně. Hurá! Zatleskejte bublinám, jste si první dozadu. Pořád na hroničky. Veselý, jede do ráje, veze samý veselý. Pozor, pozor, aj pericoloso spodersi. A koukáme.
veselý.